Jako každý poslední pátek v listopadu se i letos v Otrokovicích rozsvěcel vánoční strom. Již tradiční akce, které se zúčastnilo bezmála 4000 lidí, doprovázel kulturní program, o který se postarali studenti gymnázia i základních škol. A pak přesně 5 minut před 17. hodinou nastal čas na závěrečné odpočítávání, kterého se ujal starosta města Jaroslav Budek. 5, 4, 3, 2, 1, teď! Zcela zaplněné náměstí 3. května pak sledovalo pokračování hudebních vystoupení při konzumaci pochutin, které se prodávaly v rámci charitativní akce Pomáháme potřebným. Trénování paměti má v otrokovickém senioru již dlouholetou tradici. Letos na podzim si ovšem sociální pracovníci připravili unikátní projekt spojený s baťovskou tradicí a sehráli klientům divadelní představení, které je vrátilo zpět do doby, kdy našemu regionu vládl skutečný baťovský duch. My jsme tentokrát spíš připojili den otevřených dveří k akci, kterou jsme plánovali, že uskutečníme v rámci teda projektu Splněná přání, kdy jsme plníme v průběhu letošního roku přání našich seniorů. A jedním z nich bylo potkat se bývalí absolventi Baťovy školy práce anebo ti, kteří u Batě pracovali nebo ve firmě Svit. A když už jsme vlastně naplánovali tady to společné setkání a divadelní představení, tak v rámci toho jsme udělali i den otevřených dveří, protože jsme měli vlastně otevřený domov pro veřejnost, která se mohla zúčastnit i toho divadelního představení. Dobré jitro! Dobré jitro! Rychle, rychle, kapitánko Hedvíko, ujmi se své družiny. Nemusím ti připomínat, že je máš na starosti všechny. Dbáš o jejich chování a také úklid na pokoji. Ano, ano. Děvčata, děvčata, neotálejte, pojďte. Dobré jitro. Dobré ráno. Tak, děvčata. A nezapomenout pořádně vytřít podlahu. Ano, budeme se snažit, aby naše světnice vyhlížela co nejutulněji. Raz, raz, dva, dva. Tak, Emilie, neulajvej se. Znovu. Raz, raz, dva, dva. Tak, stačilo. Před odchodem zkontroluji, zda jste řádně přichystány. A nezapomeňte si lístky na stranu. A to je co? To je barevný šáteček, to se teď nosí. Není žádoucí, aby mladá žena podléhala každé módě, nové módě. Sundej si jej a růž ze svý rtů též. Jdeš přece do firmy, ne do baru. Podívej se na své podpatky. Jsou ochozené. Nech si je hned spravit. To jsem si nevšimla. Určitě to co nejdříve napravím. Děkuji. To je stará metoda. Jestli pak s tím vystačíme, to je jenom náhoda. Hola hej, hola hej, hola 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 hej. Děvčata, děvčata, už je tady bodování. Finále otrokovických školních kol kuchařské soutěže Masterchef se uskutečnilo ve výukových prostorách střední průmyslové školy v Otrokovicích. Jednotlivá družstva měla na přípravu soutěžních pokrmů 60 minut
A nutno přiznat, že malí kuchaři a kuchařky se skutečně činili a bylo poznat, že vaření je baví. Tady za náma se odehrává městské kolo kuchařské soutěže Masterchef. Tady ti soutěžící vlastně vzešli ze školních kol, kdy maximálně 4členné týmy vařili libovolně zvolené jídlo na svých školách a pokud vyhráli, tak postoupili sem do městského kola. Soutěž probíhá tak, že žáci mají 15 minut na přípravu, 60 minut mají na samotné vaření a potom 15 minut na prezentaci. Vítěz získá hodnotné ceny, plus bude vařit a prezentovat městský parlament na vánočních trzích. A tak zatímco si paní učitelky vyměňovali názory na správné rozdělení těsta na vánoční cukroví, malí kuchaři finišovali s přípravou jídel. Kuřecí prsa plněné slaninou a sýrem s americkýma bramborama a salátem. No, teďka krájíme zeleninu, Justa tady plní maso a Erika krájí cibuli a zrovna jsme dali maso na plech a do trouby. Máme tady zatím nachystané těsto na špenátové noky a potom se k tomu přidá ještě losos. Tak první jsme museli spařit špenát, který se potom rozmixoval s ostatníma surovinama a teď se z toho udělá těsto, aby se ty noky nerozpadly ve vodě. Maliny s tvarohem a sušenkama. Jako dezert máme flan karamel, no, takže doufám, že nám to vyjde. A jako hlavní chod máme kuřecí maso na víně s kapary a s vinou omáčkou a americké brambory. Nejlepší jídlo nakonec připravili Pavel Chytil a Marek Zvoníček ze základní školy TG Masaryka. Porotu zaujal jejich šťavnatý losos, ochucená bramborová kaše, výrazný drezink a barevná zelenina.